Není to Ferrari nebo něco takového, víš co, chápeš, holka? Takže čau lidi, jestli se nepletu, já vás vítám, omlouvám se, že vlastně mám takový výpadky, ale mám své osobní problémy. U XCOM The Classification, Bearout X Classification. Dneska půjdeme vyřešit vlastně a vyslechneme si, nebo, no, řekl jsem to tak, jak jsem to chtěl říct, rádio, teď vlastně u ty ženský. Jsem nějaký fotopornografie, a kdo mě nezná, já jsem Maser.cz, ale jezdec 12, takže nejdřív si uděláme dostaveníčko s touto slečinkou. Yes, I know, but yes, I'm very sure that, look, I'll send the next available agent, that's all I can offer. Ano, už má hlad. I could really use your help. Have a moment? No, problémy na povrchu, to by nebylo zase jakože špatný, ale já bych spíš chtěl problém vevnitř. How is it out there? How bad do you think it is? You've seen my reports from the field. Imagine that, everywhere else. Už se vzrušuje. That's no good. No, but if it's any consolation, maybe you'll be getting some new tricks to use against the outsiders. I'm listening. Tak ji nechám pracovat. Ale to asi odejde, ne, to bych odešel. Odešla vlastně, to je jedno. Já jsem zase plně rozjančený. Teď jsem si představoval, jaký by to bylo, kdyby se banán slíknul, víte, jak by to dopadlo? Nedělej to, uklouzneš na slupce banán. Já vím, teď jsem to skopal, ale to neva. A nějaké problémy? Jak to jde v týmu? How are you holding up? Bright-eyed and bushy cancer, as always. And the rest of the operators? Wouldn't know. We haven't had time to talk for the last 36 hours. Nah. Fakt. A dala ses aspoň hambáče? Hot dog. Ish, teplý pes. Where's the worst of it? We're hearing activity across the country. Any place where there are people to report it. But the report per capita has been spiking in New Mexico. Have we sent anyone to examine it? De Silva took a team, but he hasn't reported back yet. No, takže asi to rádio, já nevím. That's all for now. Thank you, sir. And keep up the good work. There are a lot of people out there who need you. I will. Já bych taky potřeboval, víš to. Jo? Takže pojedeme, jestli já najdu toho zajace, tak ho pojedeme vyslechnout. Myslím, že to rádio to bylo tohleto, ne? Ale ono už nejde použít, takže to ne. Takže asi je to pase. Moje dcerka by řekla, že je to asi pase. Ne, dělám si srandu, ale možná, že by se z toho utáhla jakože srandovně. My máme jít F5. Jo, semka. OK. Samozřejmě, kdo neviděl předchozí díly, tak máme nějaký ty nové jakoby schopnosti. Můžu vyzdvihnout, pak tam je něco dalšího, ale to si ukážeme v průběhu. Installing a turnstile, maybe charging a toll. Sure, but what would I do with the money? Tady se zkoumá nějaké žele. Oh, to jsou švestky. No, nějaké divné stromy, no. Dobrá. Ty tady děláš jakože co? Nic. Koukáš na tlačítka, OK. Kontroluješ, jestli zelená není místo červený a červená místo zelený. Dobrý. OK. Já vím, že jsem to měl jít někam semka. Ukaž mi ten bod. Aha. Infiltrator's right inside. Další, dejte si pauzu na oběd. Ano. Stačí jenom poskočit, jak viděli jste ho, jak poskočil, a oni přiběhnou, OK. Takže teď už nebudu mluvit a budu se snažit si taky to něco přečíst. Ty jsi z XCOMu, nebo ještě než spustíme výslech, já se ho zkusím dotázat sám. Hele, ty jsi, ježíš, jak to je, sakra, z Gamescomu, jo. Z veletrhu? A nebo z toho? Z E3-ky? Co? Dobrá. Jdem na to. I see you gave up on the disguise. Done playing dress up? This one can no longer hide. Those systems were corrupted by your scientists. Yeah.
Gloat all you want about your superior technology while we've got you tied to a chair with a rope. You want revenge for your fellow warrior. Go ahead and take it. Nothing you do will stop the Zujari. We're gonna pay a visit to your home, and you're gonna help us get there. A counter-invasion? Ha! The more you resist Mosaic, the more you will bring death to your world. You think you have seen our strength? This is just an expeditionary force preparing the way for our armies. We will destroy you. We'll see about that. It's simple. You will join our empire or you will die. Tak jo, jak tam říkal, že půjdou k ním jako domů, nebo jako, že k ním dojedou domů, a, tak to asi nejdřív budou pořádat ten Gamescom, nebo to bude něco zombiescom, nebo něco takového. OK. Použít trochu síly. Mám být hrubej. Už takhle je nevraživej. Asi má bolesti, mindráky a všechno, tak budeme jenom vyslychat. Our white coats say there's been a change in your attitude ever since they yanked this device out of your head. I want to know what the hell it is. It is many things. A shield, a beacon, our focus. It is Mosaic. Without it we are... Jak to říkám, je na straně, no. Unsure, impure of thought. What exactly is Mosaic? You would think of it as a broadcast, a network. Each of us are connected to it. It unites us. That's how you receive your orders. Our orders. Our faith. Mosaic delivers truth. Aha, tak to, ta mozaika je něco jako jejich bůh. Decides is the truth. No, jasně. OK. Co s tím... Co s tím myslíš? Ty vole, tady je to blbě napsaný. Já bych tam dal spíš, co tím myslíš. A dole bych si udělal z toho for, jak je šetří můj čas. A já, tak tam dej setří můj los. Nebo setří losa. OK. Why don't you just do yourself a favor? Just talk straight to me and tell me about this origin. Maybe we can help you. You are more civilized. EA taky je tam. Divided creatures. It is not a weakness. Nothing is as I thought. Nothing is as Origin told us. Listen, I'm fighting for the survival of my entire race here. Give me something to work with, or you'll find out what I'm willing to do for my world. You have already seen what we are willing to do for our own dying world. What Origin has forced us to do for our world. Forced me to do to other worlds. You don't have to let Origin control you. Tell us how to stop him and you can be free. We can destroy Mosaic. You can all be free. Yes, but Mosaic cannot be destroyed. Mosaic is not a single place, not a solid thing. And soon it will consume your people as it has so many, as it did mine. Takže zkráceně, oni museli upustit ten jejich svět, protože vlastně umírá, něco tam za samozřejmě provedli a on mu dává šanci, což jste si přečetli určitě rychleji než já. Ale to nevadí, já bych mu dal okurku a k tomu kečup, jestli by mu to chutnalo, ale musel by si, jak říkal na začátku ten náš, já si teď nespoňuji, Carter, musel by si sundat tu masku, protože oni mu asi neřekli, že skončil ten veletrh, že jo, her. Takže co si vybrat? My máme šanci, ano. A nebo zní to, že už si to... Zní to tak, že už si to vzdal. Dobrá, použijem tohle. Tell him where we are. This is a foolish decision. Mosaic will know our location immediately. Origin will see that you all die. They'll come finish off XCOM, you'll return a hero. Go on. Join the inevitable. No. I cannot go back. Not anymore. Then help us fight it. If we win, we can find a way to help the rest of your people. Very well, William Carter. You win. To survive the crossing, you will need an instrument that can recalibrate quantum structures. Dr. Weir should be able to make sense of that. I hope for your sake he does, but such a device can be acquired only from one of our ships, which can be found at one of our docking stations near Vengate.
It would not be possible to replicate it with human technology. Thank you. We won't forget your help. Tak jsem si vybral lidi dobře. OK. Takže my máme jakoby ne přímo ještě toho špeha, toho spojence, nebo jako tak. Ne, žele, já se jdu podívat, moment. Tekuté žele, měli jste někdy tekuté žele? A nebo jsou to prdy z toho zkrotitele duchu? Kdo ví. OK, ty tady na mě počkáš, asi půjdu zjistit ty informace, jo, pak já tě pustím, ale hlavně než přijdu, tak už si to sundej. Ale ahoši, jeden přinese okurku a druhý přinese jogurt, jasný? Neslyším souhlas. Nice work in there, Carter. I bet the director will want to tell you that himself. Was he watching? You even have to ask that question? He's waiting for you in ops. Tak jo. Teď máme jít za Folkem. Dneska to bude asi ohledně jakože zjišťování a kecání, tento díl. Minulé, co jste nevěděli, tak to bylo rozdělený na dva, omylem jsem vlastně smazal. A ještě vás chci informovat, jestli to slyšíte potišejc, tak je to tím způsobený, že já jsem si trochu stlumil hru, abych já byl více slyšet, srozumitelněji, tak. Můžu vám to ukázat, mám to nastavený herní zvukový, takhle, jo? Viděli jste, když tak, jestli jste to nestihli, jak si to zapauzněte. A teď si promluvím ještě s tím, než půjdu za Folkem. Officer. You're new here, aren't you? Yes, sir. They rescued me up from outside Louisville. Počkej, to je jako nějaké letadlo? Doufám, že obstojíte. Já mám novýho? Ty jsi přišel odkaď, z první nebo z druhý světový? You've been brought up to speed. Yes, sir. Prisoner is secure, mostly docile, and Falk has things in hand. I'd say it's going pretty well. Dobrá. Uvidíme. It's a little early to say it's going well. Sir, it's been a month and a half and we've gotten back on our feet after the surprise attack. I'd say that counts for something. You're not wrong, but I got a feeling it'll get worse before it gets better. Then I'm glad I'm here, where I can make a difference. No tak se zeptáme na vězně, no ale... Mohli bychom se ho zeptat, že jo? To je vše. Věříte Folkovi? A pozor, tady je malá patovka. How much do you trust Falk? I trust him with my life, sir. After all, if it weren't for him and his teams, I'd still be out there. Ježíš, tyhle, to je vles prdel. Záchrana Sýra a Ementálového. Ne, počkej. Ty seš nervózní, co by si zdal? Tak Rohypnul, tak zachránili jste Rohypnul? He said you were rescued from outside Louisville? Yes, sir. Fort Knox in particular. Ne, nezachránili, okay. Were recovering something from high value storage. And I thought they were looters. That could have gone poorly. A tak to byl kokain. Co tam vzali v tom táboře? I asked questions before I start shooting. They were only too happy to bring me back once they were certain I was human. How exactly did they prove that? Just like checking for Reds. Sing the Star Spangled Banner, ask what happened in the most recent episode of Captain Thunderclan, so on and so on. Tak hoditi navízej to a pak ještě musíš zpívat a vymyslet hymnu nebo tak nějak. Já jsem to všechno na lidi sorry nestih, ale ještě se zeptáme, co vězeň, líbí se ti? Je to tvůj tip? How's the infiltrator? The containment room was designed to act as both a brig and a lab, so he's well contained. Not that he's been trying to get out. You think he's planning something? Can't say for sure. Any other prisoner, yeah, but since they removed that controller thing from his head, he's been a different man. Or I guess I should say, different creature. That's all. Thank you, sir. Good luck. Dobrá. Ven se nedostane, OK. To je dvousmyslný. A vyndali mu antenky a prej je to už jiný člověk. Jak, víte, jak to myslím, ne? A, takže nějaká ta záliba v to tam je, že jo, vojáku. No, dobrá, pokračujeme za Folkem. Tam je nějaká poznámka, tak se na to juknu. Jo, záznam, OK, ten si poslechněte. Já na chvíli mutnu mikrofon. Dr. Heinrich Dressner, correct? Yeah, Mr. Folk. And do you
Takže tady si můžete přečíst, já to číst dneska nebudu, se nezlobte, pokud blablabla, jo. Já vám to pomalu budu posouvat. Samozřejmě, že bych si to měl přečíst, ale já hraju tím stylem, že vlastně většinu času nečtu, já vím, že to je špatně, ale já si užívám. A ono je taky fakt těžký. Sorry, ono je fakt těžký vlastně soustředit se u toho a ještě střílet, když to máte skoro na smrtelnou obtížnost. No, tady to první vlně nezaměstnanosti, jak v České republice. Takže Falk nedostane žádné očištění a že přispívá do kostela. Já nevím, jestli v Praze, nebo v Olomouci, kdekoliv, nebo v Peřimově. Ale škvarek, dáte si? Někdo stehínko, křídílko, pařátek, co? Ne? Takže kam? Jo, přes zeď, OK. Už tam běžím. Ne. Lucky duck. I can't believe he wouldn't let us design weapons for it. What a wasted opportunity. Suppose we'll just have to test in the blast chambers. Again. Zase? Vtipné. Že Falk je kde? Ten bude tady asi někde. Moment, tady jsou ještě nějaký výsledky, ne? Nevím, jestli jsem to ukazoval. Prej monstrum vážící více než čtvrt tuny. Žádné agresivní mutace nebo výsledkem genetických úprav po mnoho generací. Jsou těžce obrnění. Jo, to jsou tam ty parchanti. OK. Je to tudy nebo jdu blbě? Kde je ten waypoint? Sakru. Si jdu blbě. Ne, nejdu dobrý. Ty máš pořád a ty ruce je jako slepíci. A, teď jsem si to nepřečet. OK. Falk je v kanceláři, ne? Je to tudy, že jo? Sakra. Já jsem se v tom ztratil. To je dobrý, co? Jo. Tak jsem šel dobře. To je taký trapas. OK. Ještě. Takhle se jakože karty nehrajou, to hrajete co? Spadni do záchoda? Samozřejmě běhal bych tady, ale kdo to nezná, tamhle někdo, to nebude ono, tak po základně se dá běhat akorát takhle. Jo, nedá se sprintovat prostě, teď jsem zase zaběh, no a schody jsou někde jinde. Kde je to zajebané schodiště? Tady jsou záchodky. Kdo nevěděl, tak dokonce jim sem chodí i uklizečka z toho Scouflandu. Protože jí nestačí doplácet. Pokud se kurně dostanu nahoru, chtěl bych aspoň, abys... No tak vidíte. Ach bože, to je trapas. Známe se? Jo, myslím, že jo. Back from the interrogation? How did it go? No, šlo to bez problémů, ale trošku pokulhávali jsme. He was easy to handle. Now we got our own little stool pigeon. Then let's use him while we can, and before the lab tries to cut him up to see how he works.
Jako nic se rozebírat nebude, není to Ferrari nebo něco takového, víš co, chápeš, holka? Kde je váš cíl? Jo, myslíte si, že Falk je nedůvěřivý, ale tohle je zajímavé. Is Falk getting too paranoid? Well now, that depends. Depends on what? Whether or not Falk's listening right now. Ano, záleží na okolnostech. Pokud si povráhnu dá každý kafe, tak se uklidní. A budeme se bavit o výslechu. Ne, kdo je jejím cílem? Are you tracking Axis? Not tracking him directly, but if I find the target, I think it'll lead to Axis. That's cryptic. Anyone could be listening in, and I've been tracking this case for too long to risk losing it now. Mě by zajímalo, co nechceš riskovat. You get the report from the interrogation? Yeah. The bastard killed Nils. You were too soft on him. That's why they didn't let you interrogate him. He can't tell us much if he's dead. He didn't tell us much as it is. He told us enough to figure out the next step. That's all we need for now. With any luck, the old man will let me have the next shot at him. Huh? Taky doufám, že mu dá šanci. Good luck. Ona by ho nejradši rozřezala. Udělala si z něj tofu. Okay. A my jsme z něj aspoň, aniž bych já chtěl, mohl jsem použít hrubou sílu jakoby a zmlátit ho. Tak jsme z něj dostali informace a máme možná spojence za Emzaka. Carter, good work in there. I'm honestly surprised you kept your cool. Nebylo to snadné. To je vtipný tohle. Thanks. But I gotta admit, I still want to take his head off after what he did to Nils. So I take it you didn't actually just offer a new homeworld to an entire planet full of aliens? Well, see if it comes to that. But I never made any promises. Now, I've been discussing the information you extracted with Dr. Weir. Any clue where we can find one of those interdimensional things he was talking about? The doctor calls it a phase plotter. And we know that there's an outsider docking tower near a town called Vida Buena in New Mexico. De Silva's team reported it when they were investigating sleepwalkers in the area. Mám si jít promluvit s Da Silvou. No. Uvidíme, co bude příště. Děkuji, že jste se dokoukali a pokud se vám to líbilo, zanechte komentář, sub, like a tak dál. Vlastně jak bych měl pokračovat, to se musím rozhodnout sám. Ale děkuji a podívejte se třeba na Get Even nebo PUBG, jak jsem se dostal na ostrov a zpátky, ale jak to dopadlo, jestli jsem se dostal do hry. A bavil vás Maser.cz ale jezdec 12, takže díky lidičky a čau u příštího pokračování a věřte tomu, že budeme pokračovat tady v odsaď. Já nemám náboje.